Přeju krásný den mému hostovi i samozřejmě vám všem, kteří se na to díváte ze záznamu nebo i v premiéře. Samozřejmě mnozí z vás, kteří hlavně měli rádi házenou a mají rádi házenou, tak nemusí dnešního hosta představovat. Představte si místo Šedin, a teď se Michale neurazte, tmavou hlavu a komára v prance. Ano, je to Michal Barda, dlouholetý reprezentant, člen olympijské výpravy v házené, a já jsem vás, a Michale, snad vás to nenaštve, vždycky jako kluk, když jsem vás sledoval, protože prozradím, že jste o 11 let starší než já, tak jsem vás nazýval pavoukem a vždycky jsem si říkal, jak je možný, že ten člověk, který je v uvozovkách kintítko, vleze do brány a odolává těm ránám. To znamená, vítám vás dnešní vysílání, jsem strašně rád, že jste přijal, myslím si, že to bude pro naše diváky zajímavý a hned z začátku vždycky nám ten člověk o sobě řekne takový krátký sportovní CVčko, jak jste se ke sportu dostal a takovou opravdu v rychlosti tu vaši kariéru a pak to samozřejmě rozvineme ten rozhovor dál. Takže předávám vám slovo, otáčím hodiny a ještě jednou vás vítám. Dobrý den, díky za pozvání. Dostal jsem se ke sportu přes svý rodiče a partu rodičů kolem nich, kteří byli takový blázni, kteří pocházeli z basketu a svoje děti cepovali do různých sportů. To bylo v dobách, kdy nebylo moc televizí, počítače vůbec a podobně, takže na to bylo spousta času, když byli rodiče správně praštěný. Takže jsem absolvoval řadu sportů a v 10 letech jsem se dostal víc organizovaně k házení, což byla naprostá náhoda. Do té doby jsem nevěděl vůbec, že házená existuje. Ale když jsem přišel poprvé na hřiště, tak jsem viděl, že je tam branka. A v té době byl mým favoritem fotbalový brankář Kouba. Takže jsem vlez do brány a od té doby už jsem tam zůstal. No a přes nějakých 15 let ve Slavii a přes různý peripety, když jsme měli trenéra, neměli trenéra a pořád jsme tam na to hřiště chodili. To je tam, kde je dneska to parkoviště před fotbalovým stadionem v Edenu, tak tam bývaly dvě házenkářské hřiště. No a pak jsem musel na vojnu, takže jsem šel do Rukly a pak jsem zjistil vlastně, na jaký úrovni se ta házená dá dělat. A vzhledem k tomu, že jsem neměl žádnou červenou knížku a kdybych chtěl dělat nějaký jako kariéru ve své odborné branži, tak bych ji potřeboval. A v tom sportu jsem ji, zaplať pambu, nepotřeboval, tak jsem ji dělal na poměrně vysoký úrovni dlouho a pak když už mě začalo hodně bolet tělo, tak jsem najednou zjistil, jak se to říká, kdo už nemůže, tak o tom začne povídat, tak jsem začal dělat trenéra, to mi vydrželo taky hodně dlouho. Takže vzal jste to opravdu hodně hopem. Samozřejmě já musím zmínit, a trošku bych u té vaší kariéry zůstal, sám jste říkal červenou knížku, což dneska zase se stává trošičku díky médiím populární, kdy dneska volíme si různé prezidenty a volíme si různé to a všichni se tím zaobíráme, že tady byla nějaká červená knížka, ale zmínil jste Duklu Praha. Dukla Praha byli vojáci, byli to vlastně prvníci, profesionální vojáci a někde jsem se dočetl, že vy doma jste s tím měl trošičku problém, že jste musel jít jakoby do armády, že právě vám tam třeba hrozilo i lákání do komunistické strany. Bylo to tak, nebo to byl jenom nějaký šum, který jsem si někde přečet? Ne, tak bylo to, jednak jsem měl problém opravdu doma vůči mým rodičům, když jsem zůstal na Dukle, protože mi dalo ho velkou práci jim vysvětlit, že Dukla Praha není socialistická armáda, ale že je to možnost, jak prostě v nějakém oboru, jednou úplně v kterým, se pokusit dostat na špičku toho, co je ve světě možný a nemuset právě dělat žádný politický ústupky. Tak to byl ten paradox, že v té Dukle to po mně nikdo nechtěl.
nebo nechtěl to po mně hodně dlouho. A ten tlak přišel až po nějaký době, a sice v době, kdy jsme vyhráli Ligu mistrů za dnešních slovech Champions League, tak na Dukle na základní organizaci KSČ údajně někoho napadlo, že bych se měl stát taky členem. A to je na tom, co je fantastický, pan podplukovník Růžička, který tenkrát házenou tam šéfoval a byl sám komunista, tak jim na té základní organizaci vysvětlil, protože mě ho dobře znal, tak jim vysvětlil, že by to nebylo dobré, aby se Michal Barda stal komunistou, a ušetřil mě tohohle tlaku, takže to jsou moje vzpomínky na tuhle dobu. Ono samozřejmě by vás určitě neušetřil v případě, že by to byl v uvozovkách nahraditelný, ale vy jste opravdu ve své době byl extrakt třída, golmanská, to jako je potřeba. Ale když jsme u téhle doby, která se nám bohužel v některých aspektech vrací, dneska vy jste zažil asi tu nejhorší věc, která mohla potkat a potkala nejen vás, ale i Jarmilu Kratochvílovou a hromadu sportovců, že vlastně se bojkotovaly olympijské hry. Vy jste svým způsobem, jako teď řeknu Dukla, ale vlastně reprezentace, která vlastně to bylo, trošičku to byly spojené nádoby, vlastně jste na tohle trošku doplatili, a i trenér Vícha to někde zmínil, že to bylo opravdu strašně pro vás těžký období. Dneska se zase setkáváme na druhou stranu, že bojkotujeme ruské sportovce. Jak vůbec se na tohle, Michale, díváte? Jak vám v té době, jestli ještě umíte zavzpomínat, jak jste to vnímali jako kluci, který prakticky dřeli pro to, aby na tu olympiádu odjeli? Pak se vám to povedlo v Soulu, ale už to bylo, já řeknu, ten vrchol měl přijít vlastně v těch Los Angeles. Bylo to krutý, protože třeba trenér Vícha ten manšaft připravoval právě na tuhle olympiádu. A on udělal stříbro v olympiádě v Mnichově 72. Pak se neúplně povedla olympiáda v Montrealu, kde skončili, myslím, nějaký šestý nebo sedmý, myslím, že sedmý. Což z dnešního pohledu, když řeknu, že se nepovedla, tak je to paradox. Ale z jeho pohledu, protože on si myslel, že mají navíc, a taky měli navíc. A on po Montrealu začal stavět nový manšaft právě s perspektivou Soulu 84. Los Angeles 84. A takže vytipovával mladý hráče, mapoval je do hloubky nějakého dorostu. To byly takový Jirka Kotrč a Franta Štika, který ještě vůbec nevěděli, co to je seniorská házená v té době. Ale on o těch lidech prostě věděl a skládal si je do skládačky, kdo by v tom manšaftu mohl jednou hrát. A my jsme taky v té době jsme českou nebo československou ligu brali v podstatě jako přípravu. A naše zaměření byly evropské poháry, a to byly manšafty, s kterými jsme se chtěli měřit. A takhle to bylo taky postavené. My jsme taky v tom 84. roce právě na jaře jsme vyhráli tu Ligu mistrů, kde jsme porazili v semifinále Gummersbach, ve finále Metaloplastiku Šabac. A v tom Šabacu bylo 8 hráčů z jugoslávského nároďáku a u nás v Dukle bylo 7 hráčů z československého nároďáku. A když jsme, já si na to pamatuju jako dneska, když jsme vyhráli v Šabacu to druhý finále, který se rozhodl, že na sedmičky po stejném výsledku jako v Praze, a čekali jsme v šatně, než nás pozvou na plochu, aby jsme přebírali pohár, tak v té šatně jsme se jako hráči mezi sebou vsázeli, že o 3 měsíce později a v tom Los Angeles uděláme placku. No a o 3 měsíce později my jsme seděli doma, ani jsme se nemohli dívat na televizi, protože socialistická televize to nedávala. A ty naši soupeři, který jsme porazili, tak v tom Los Angeles brali zlato. Takže to bylo krutý. No. Taky potom ten manšaft se po roce, po dvou se začal rozpadat, a ten, kdo odešel,
byl hlavně trenér Vícha, který prostě to neustále bral to jako obrovskou zradu, protože on na tuhletu ideu tam ty lidi nalanařil a v podstatě tou prací jim to sliboval, že tu šanci mám. Jak na to se, Michale, teda vrátím se dneska k té, zase vrací se nám to zpátky. Bylo tady období, kdy se sportovalo, kdy svět neválčil, kdy bylo všechno v pohodě. Dneska určitě vy dokážete posoudit zase tu druhou stránku mince, kdy dneska bojkotujeme v úvozovkách, vracíme z letišť ruský sportovce. Někdo na to kouká, že je to v pořádku, někdo je to zase se dělíme, společnost. Jak na to koukáte vy, který jste to zažil vlastně na vlastní kůži? Protože vlastně svým způsobem jste poznal, co to je nemoc reprezentovat a dělat vlastně svou práci. Právě proto, že jsem to zažil, tak jsem zásadně proti tomu, aby na úrovni sportu jsme selektovali, kdo je kdo. Jeden důvod je čistě, a teď odhlídnu od toho sportu, ten důvod je právní. Jak olympijská charta, tak náš trestní zákon zakazuje dělit lidi podle vyznání, národnosti, víry, zaměstnání a tak dále. Takže to je jeden aspekt. Já nevím, proč bychom se měli chovat proti právu. A druhý aspekt, který je pro mě možná ještě důležitější, je ten, jestliže existují nějaké vrstvy společnosti, a v tomhle případě sportovci, kteří jsou schopní a ochotní překonat ty rozpory a mluvit spolu a chovat se spolu, chovat se k sobě navzájem s respektem a s porozuměním, tak mají tyhle lidi povinnost to dělat. Protože přetáhnou si přes hlavu černý pytel a říkali o tom druhém, že to je idiot. To dokáže každý. Ale překonat ty rozpory, najít v sobě porozumění pro toho druhého a snažit se s ním rozumně komunikovat a vidět to. To je ta správná výzva, podle mě názoru. Já se s váma naprosto ztotožňuji a říkám, že přesně sport by měl ukázat politikům, jak se to má dělat, že jsou tady nějaké pravidla hry, že se tam potkají dva soupeři, kteří se nemusí mít rádi, kteří v rámci pravidel spolu svedou souboj a potom k sobě přijdou a podají si ruku a komunikují spolu. A bohužel politika vítězí, opět vítězí a lidi, jako jste vy a jako jsem já, bohužel dneska zase a opět, jako to bylo v tom starém režimu, se nebudou dostávat vedoucích pozic a nebudou rozhodovat a nebudou sedět v olympijských výborech a budeme zase na sebe brčet. Což je prostě špatně, protože všichni to cítíme, že to odnášejí v uvozovkách nevinní lidi. Ale pojďme teďka zpětně ještě do toho režimu. Vy jste dokázal svým způsobem se dostat do zahraničí ještě za toho starého režimu. Teď zase řešíme ukázku toho v Rusku, že sportuje a Jirka Hrdina se proti tomu, nevím, jestli jste to zavnímal, že si člověk vydělává peníze v Rusku. A vy jste byl člověk, který se dostal, v té době to bylo těžký, bylo to nějak, nevím, jestli to bylo házený stejný, jako to bylo ve fotbale, že to mohlo být až po určitém odchytání reprezentačních startů a po 30 letech. Vy jste vlastně 89. rok revoluci prožil v Německu, což je trošku zvláštní. Pojďme, jestli si vzpomenete, na to zaspomínat. Samozřejmě pojďme nejdřív začít tím, kde jste v tom Německu chytával a jak dlouho. A vzpomínat na tu dobu, kdy jste se potom jakoby vrátil do té svobody, jak jste se to dozvěděl v Německu, jaký to tam mělo ohlasy? Já nejdřív zmíním, jak jsem se tam dostal, protože v té době samozřejmě to hospodářství bylo v takovém stavu, ten stát neměl devizi, tak se snažil, a řeknu to drsně, ale bylo to tak, v podstatě prodávat svý lidi, kteří něco uměli, jak je prodávat do zahraničí. Jo. Takže mohli jezdit různí umělci, mohli jezdit sportovci, ale původně pouze fotbalisti, tenisti a hokejisti. No a jak se to s tím hospodářstvím zhoršovalo a zhoršovalo,
tak stát začal pouštět víc sportovců, protože to byl docela dobrý vejvar a protože tu smlouvu ty sportovci museli uzavřít přes státní agenturu Pragosport, která z toho kontraktu okamžitě zkasírovala 30-50%. A tenkrát v té době, když jsem šel já, tak byly podmínky, že tomu člověku muselo být přes 30 a že o něj reprezentace už nemá žádný zájem. To znamená takzvaný vysloužilci nebo lidi tam, kde by nedošlo k nějakému ideovému střetu, že by pak ten člověk reprezentoval a muselo by se komunikovat, že hraje v zahraničí. A já jsem byl možná první nebo jeden z prvních reprezentantů, který šel ven. A k tomu došlo tak, že v té době tady vznikal nový reprezentační tým a trenér Mareš se se mnou domluvil a řekl, ty jsi kapitán a já bych potřeboval, aby si pomohl ten manšaft rozjet, aby to začalo fungovat a příští rok tě pustíme ven. No a tak jsme začali rozjíždět manšaft, ale co se nestalo, podařilo se nám v kvalifikaci na olympiádu porazit tenkrát západní Němce s tím novým manšaftem a kvalifikovali jsme se do Soulu. A shodou okolností zrovna na tom utkání byli se podívat lidi, kteří už mě na příští rok chtěli a byli jsme domluveni do Bundesligy. A trenér Marek potom říkal, jak to je výborný, tak jsme se kvalifikovali na olympiádu, tak to do zahraničí nepůjde, že? A já jsem říkal, no já do zahraničí půjdu, protože vy jste mi to slíbil a já jsem to slíbil jim, takže tam už prostě na to padlo slovo a říkal, no to ne, my tě nepustíme. Já jsem říkal, no tak dobře, tak já přestanu reprezentovat. Takže to šlo do tohohle konfliktu a nakonec teda po nějakým zásahu na UVČSTV jsem se stal asi prvním reprezentantem, který směl teda tu Bundesligu hrát. No. A tam byly takový paradoxy, že v té době se ten sport v západní Evropě začínal otvírat a bylo to na základě případu Bosman, který si dneska skoro nikdo už nepamatuje, ale Bosman byl holandský fotbalista, který chtěl hrát v Německu a oni mu řekli, že nemůže, protože tam bylo nějaké omezení, kolik cizinců v německé fotbalové lize může hrát a on to žaloval u Mezinárodního soudu a argumentoval tím, že v Evropě tenkrát v Evropském hospodářském společenství, to znamená před vznikem Evropské unie, má právo svobodně vykonávat své povolání a vyhrál, takže se to začalo uvolňovat, ale aby to ten západoevropský sport úplně nezničilo, tak v průběhu asi 4 nebo 5 let se pomalu zvyšovaly kvóty na to, kolik sportovců tam může být v těch soutěžích. A v době, kdy já jsem šel do Německa, tak tam byl povolený jeden cizinec. Což bylo trošku paradoxní, protože samozřejmě každý chtěl mít v manšaftu Bouráka, který dá 8-9 gólů za zápas. Já jsem byl první gólman, který se tam dostal, takže to byl docela tvrdý chlebíček, ale výborná škola. Trošku jsme zamluvili ten 89., ale já se k němu určitě vrátím. Ale vy jste zmínil jednu věc, že jste si trošku postavil hlavu proti reprezentaci, ale přesto jste, jestli se nepletu, do toho Soulu jel, to znamená, pojďme zavzpomínat na olympiádu Soulu, nebo se pletu a nebyl jste, byl? Byl, jasně. Tak právě já jsem se šprajcnul, ale ten náravňák mě chtěl, takže se to protlačilo, že jsem hrál tu Bundesligu a hrál jsem i v nároďáku. A hrál jsem až do roku 92, 1. A v Soulu jsem byl, byl to úžasný zážitek, protože já jsem po olympiádě sněl od nějakých 6 nebo 7 let, když jsme prostě absolvovali různé táborové olympiády v různých sportech a nastupovali jsme jako malí kluci, jsme nastupovali s vlajkama jednotlivých států. Tak se mi to splnilo v
po spoustě let, takže to byl úžasný zážitek s výsledkem, který byl dobrý a ne tak dobrý, jak jsme chtěli, ale skončili jsme šestý, což bylo fajn, ale o 4 roky dřív ten mančaf podle mě měl větší kapacitu a větší možnost udělat nějaký výsledek. Plus přímo v tom souboji jsme doplatili na nějaký šílený pravidlo, který se tenkrát experimentovalo a který říkalo, že když nějaký mančaft v základní skupině nezíská 25% bodů možných, tak se jeho výsledky vůbec nezapočítávají. A to zvrátilo stav té skupině šíleným způsobem, takže bohužel nám uteklo semifinále těsně, ale uteklo. No. Protože my jsme v základní skupině jsme tenkrát porazili Španěly, porazili jsme Maďary a měli jsme našlápnout, aby jsme hráli semifinále. Pak to bohužel těsně nevyšlo, ale zážitek byly. Pojďme ještě k tomu 89. dnešní mladá generace. Prakticky, když se jich zeptáte, tak ani nevědí, co se v 89. roce dělo. Myslím si, že tyhle ty novodobé dějiny bychom těm dětem a takovýhle rozhovory jako s váma a to by měli poslouchat prostě od rána do večera, protože dneska ty děti to mají fakt všechno vydlážděné. Když oproti nám, který jsme v uvozovkách, nebo vám, budu mluvit o sobě, který jsme museli tyhle ty peripetie všechny snášet a vybojovávat si je. Vy jste hrál nebo chytal, musíme říct, v západní Německu, tenkrát bylo východní a západní Německo. Jak jste tam prožíval, když už východní Německo svým způsobem předcházelo událostem v České republice nebo v Československu tehdy? Jak jste to tam vnímal a jak jste byl v kontaktu s rodinou, s rodiči? Pojďme trošičku na to zazpomínat, na tu dobu. No tak samozřejmě byl jsem v té době internet nebyl, tak jo, toto bylo složitější, ale byl jsem samozřejmě v pravidelném kontaktu, jezdil jsem sem na akce nároďáku, takže jsem přesně věděl, co se tady děje. Plus navíc, jak jste zmínil, to východní Německo předcházelo, takže já jsem zblízka viděl v tom Německu, jak se spojují ty dvě Německa dohromady, jak padá berlínská zeď, jaký jsou na to reakce. V té souvislosti jsem samozřejmě pak v německé televizi viděl ten úprk těch východních Němců přes Prahu do západního Německa, ty speciální vlaky, které se pro ně vypravovaly, ten projev Hanse Dietricha Genschera na balkóně německé ambasády, té zahradě ambasády plný východních Němců, žil s dětma na rukou a ty opuštěný trabanty po celý malý straně potom. Takže tohle jsem měl z první ruky. Plus potom samozřejmě já jsem svoji kariéru v Německu končil v bývalém východním Německu v Lipsku. A tam, když jsem šel do Lipska, tak první otázka, kterou jsem dostal od Němců, jak to, že ze západního Německa přicházíte do východního. Protože v té době naopak všichni východní Němci táhli na západ. Takže to byly zajímavé zkušenosti, jak se na to dívá jedna i druhá strana, tak kdysi jedný země. Michale, co jsem zatím u vás přečet na Wikipedii a trošku si pamatoval, protože sleduju samozřejmě sportovní dění, tak poslední, co jsem si našel, bylo, že jste trénoval reprezentační golmany ve Švýcarsku. Jak jste na to dneska? Ještě někde vykonáváte nějakou činnost a samozřejmě se zeptám, protože mám člověka, mýho kamaráda Karla Mališe, fyzioterapeuta, který také působí delší dobu ve Švýcarsku jako fyzioterapeut dneska u hokejového týmu. Nevím, jestli znáte Karla nebo neznáte, ale byl jste ve Švýcarech. Ještě dneska máte nějakou sportovní činnost, věnujete se sportu, trénujete, koukáte už jenom jako divák? Já jsem potom po tom švýcarském nároďáku jsem trénoval potom ještě golmany Spojených států a bohužel nás potkal stejný osud v roce 21, jaký potkal český nároďák, že jsme byli kvalifikovaní na mistrovství světa v Egyptě, ale kvůli covidu jsme tam neodjeli. Jo. Takže to byl paradox a obrovská škoda, ale
Samozřejmě trénuju dál, dělám kurzy, jsem aktivní ve vzdělávání trenérů a samozřejmě to hlavní jádro v házení se týká pořád tréninku a výběru mladých gólmanů. Takže mám to štěstí, že si povídám s házenkářem, tak pojďme k tomu, jak si stojí házená v dnešním českém sportu. Jaký jsou, jak jste jako zaházenkáři na tom, co vám chybí, co vám přebývá, máte dostatek mládeže? Pojďme trošičku rozebrat ten házenkářský sport. Budu úplně stručnej, házení je málo, dětí je málo, peněz je málo a hlavně je málo kvalitních odborníků. A když to vemu právě odzadu, tak to je to, co podle mýho názoru chybí nejvíc, protože házený před několika lety došlo k poměrně razantním změnám pravidel. A ty změny pravidel trošku smazaly takovou tu historii a tradici těch, kteří kdysi v té házení byli velmi dobrý. A posunula se dopředu obrovská spousta zemí, které začaly jakoby na zelený louce a na novo, které nebyly zatížené těma starýma pravidlama. A ta situace ve světě nebo v Evropě je dneska taková, že existuje obrovské množství zemí, které tu házenou hrajou opravdu kvalitně. Země, o které před 10 nebo 15 lety vůbec nikdo nevěděl. A to je na tom sportu bezvadný, protože já si z toho dělám legraci, říkám, tohle je ta pravá inkluze. Tu házenou dneska může hrát skoro každý, když má nějakou rozumnou vizi a je poctivý v té přípravě. A to jsou země jako Švýcaři, kteří šli obrovsky nahoru, který v době, když jsem tam byl, tak se po 25 letech dostali zase na mistrovství světa. Asi po 14 nebo 15 letech na mistrovství Evropy. Jsou to Holanďani, kteří to hrajou nádherně, jsou to Belgičani, kteří vylezli. Prostě těch zemí je spousta. Ten sport se strašně vyvinul a já na to strašně rád koukám, protože dřív bylo málo zemí, které si to tak jako rozdávali mezi sebou, ty ostatní se na ně koukali a dneska je to úplně jinak. Dneska fakt to umí skoro každý. A ta hra se mění strašně dynamicky pro diváky, je to zajímavý, protože během 3 minut se může otočit utkání a je to úplně jiné. A je to bezvadný. A mnohem víc se dostalo do takového spojení poctivá příprava, to znamená, jak fyzicky připravení ty hráči jsou a jak mentálně připravení jsou. A to je to, co v té házení se posunulo obrovsky dopředu. A je to ale bohužel taky to, co nám nějakou dobu drhlo a kde jsme spadli. Teď zaplat pánbu musím říct, posledních pár let se to začíná zase zvedat a je tady úžasná generace mladých hráčů, klubů i holek, který mají šanci se v té absolutní špičce zase etablovat. Ale ten sport je strašně dynamický a je takhle dynamický i takový ty mocenský a výkonnostní poměry na té absolutní špičce. Je to nádherný. Pojďme si říct, co vás nejvíc pálí. Řekli jsme nedostatek dětí, nedostatek mládeže. Asi oba dva víme, že to nezměníme v kapitalistické společnosti nijak jinak, než že to, že zaplatíme dobře trenéry, aby nemuseli to dělat po odpolednách. Ale bohužel víme, že už po několik vlád, svým způsobem, když nebudu počítat chviličku, když to za hnutí ANO šlo, jako řeknu, strmě nahoru, ale přesto jde to všechno přes dotace, jde to přes rozdělování, přes mnoho. Máte zkušenosti z Německa, možná se bavíte s kolegy ze zahraničí, jak porovnáváme porovnatelný, to znamená, jak je podporován sport, třeba řeknu v Německu, kde asi tu situaci znáte a porovnáte ji s Českem? No, co se týče toho, že to jde přes dotace, je to logický v tom, kdy jsme relativně malá země s malým mediálním trhem a
při té globalizaci a medializaci sportu. To znamená, když si budu chtít otevřít televizi, tak si cvaknu a najdu tam 30 nebo 50 sportovních programů. Tak pro malý sportovní trhy je samozřejmě obtížný se v tomhletom prosadit. Takže já jsem přesvědčený, že v malých zemích vždycky ten sport bude muset být nějakým způsobem dotovaný. Ale těch sportů samozřejmě je spousta. Jo? V té televizi se díváme zpravidla na ten špičkový nebo vrcholový sport, který do značné míry už je mediální produkt, aspoň v některých disciplínách. Ale pak je i takový ten sport pro hobíky, pro amatéry, dětský sport, školní sport, sport nebo pohybová výchova dětí a mládeže ještě před tou školou, nebo pohyb ve smyslu nápravný tělocvik, to znamená součást zdravého životního stylu. A já si myslím, že část samozřejmě vždycky bude muset být dotovaná. Ale problém, který vnímám extrémně strašně dlouhou dobu, je, že náš stát není schopný vydefinovat nějakou koncepci a nějaký využití toho sportu a tím potažmo i těch prostředků, které by do toho šly, které by mělo být víc, ale kdyby existovala koncepce, tak ty peníze, které do toho sportu nebo do toho pohybu jdou, tak by měly mnohem větší efekt, než jenom někde nějaký výsledek. A paradoxně náš stát sice existuje spousta velkých prohlášení a velkých slov. A bohužel musím konstatovat, že to je spousta velkých lží. Protože jenom, já jsem to začal počítat asi před třema rokama, to bylo skóre 14-14, dneska je skóre 17-17. Co tím myslím? Za posledních 17 let mělo ministerstvo a mládeže a tělovýchovy, školství mládeže, tělovýchovy, 17 ministrů. Vychází to na jednoho ministra na rok. Já si neumím představit, že by takovýhle vedení měla třeba nějaká automobilka nebo architektonická kancelář. To je od nich přece nikdo ty auta nekupoval, řekli jako, no, oni mají každý rok jinýho šéfa, co z toho asi může vypadnout. Takže já jsem přesvědčený, že kdyby si stát uvědomil, co znamená správný a dostatečný pohyb pro zdraví té mladé generace. Kdyby si uvědomil, jak sportovní vyžití má velký dopad do sociální sféry, do inkluze, to je ta pravá inkluze. Ne, aby ve třídě s 16 dětma bylo 15 dospělých, to nedává smysl. Ale sportovní vyžití v tom týmu, v té společné zájmové aktivitě. To je ta pravá inkluze, kde se nikdo toho druhého neptá, jestli má černý nebo světlý vlasy, nebo jestli je bohatší nebo méně bohatý. Tam to funguje. Plus další věc, která by souvisela s tím, kdyby ta dorůstající generace potom byla fit a nezatěžovala by tolik zdravotní systém, nezatěžovala by tolik sociální systém, ve smyslu využití na pracovním trhu, kdybychom měli větší fitness pro branné složky, ať už je to policie nebo vojáci, který dneska musí snižovat ty vstupní požadavky na fyzickou připravenost těch branců, aby vůbec do té uniformy někoho nabrali. To je úplně absurdní. Takže kdyby náš stát byl schopný vyprodukovat rozumnou koncepci, jak ty peníze, který jdou do toho sportu, využijí tak, aby měli benefity a efekty ve všech těchto oblastech, tak by to nebylo, že do sportu jde tolik a tolik peněz, ale by to obrácení. Kolik ten sport peněz ušetří tomu státu. A jsem přesvědčený, že by to bylo desítky a desítky miliard. Když jsem hodně skromný. Michale, hodinky se nám dosypaly, tak dovolte mi, abych poděkoval všem těm, kteří nás sledovali, sledují, kteří náš pořad 22 s osobnostmi českého sportu, kultury, politiky, lékařů, kteří se tomu věnují, kteří nám dali ten rozhovor, kteří nás podporují, někteří dokonce i finančně.
Všem vám děkuju, protože For Sport je nezisková organizace, která peníze přerozděluje mladým sportujícím. Můžete si to kontrolovat na našem transparentním účtu, na facebookových stránkách. Mluvím za naše, i když já to jenom komentuju. Michale, dávám vám samozřejmě poslední slovo. Strašně moc si přeju, aby náš stát pochopil to, co vy jste před chviličkou říkal, aby dal slovo jak v energetice, tak ve finančnictví, tak ve všech oborech, hlavně odborníkům, lidem, kteří v tom něco dokázali, kteří tomu rozumí, nejsou to politický náměstci, nejsou to funkcionáři, ale jsou to lidi, kteří to tím prošli a vědí, kudy by měla ta cestička vést, protože všichni, my dva i všichni, kdo nás sledují, ví, že když na celém světě řekneme Ester Ledecká, tak si ji spojí s Českou republikou, protože je to mimořádný objev. A všichni také víme, koho to stálo ty obrovské peníze, aby Českou republiku takhle proslavila. Když řekneme Jaromír Jágr, když říkáme Michal Barda, když řekneme Dominik Hašek, i když ten dneska nám moc reklamu nedělá. Prostě když tohle to všechno řekneme, tak je to český sport a my jsme v tom byli mimořádní, byli jsme úspěšní. A strašně vám chci poděkovat za to, že jste si pro nás udělal čas a samozřejmě vám odezdávám poslední slovo a je to na vás, abyste se s náma rozloučili. Děkuju. A já bych navázal na to, co jste říkal a řekl bych, že kromě epidemie covidu, kterou jsme zažili před pár lety, zažíváme už mnoho let epidemii nekompetence. My máme teologa, který se stará o zemědělství, zemědělce, který se stará o sociální práci, elektrikáře, který se stará o finance. To je úplně paradoxní. Já si neumím představit, že by naše fotbalová reprezentace si vzala na levý křídlo někoho, kdo hraje badminton a do brány by si postavila někoho, kdo skáče o tyč. To nedává žádný smysl. Takže pokud žijeme v takovéhle společnosti, tak nezbývá normálním lidem, než aby to vzali do svých rukou. A když se bavíme o sportu a o pohybu, tak musíme začít sportovat a pohybovat se sami. To jsou věci, které nemůžeme delegovat na někoho jiného, nemůžeme delegovat na někoho, kdo není kompetentní. Takže tu možnost začít se hýbat a začít provozovat sport má každý z nás, každý z těch rodičů, který k tomu může být svoje děti. A každý z těch dětí a z těch dospívajících se nemá dívat na to, jestli mu to někdo umožní, ale musí začít sám. Protože kdybychom na někoho čekali, tak nám uteče život a pak se ohlídneme a řekneme, jo, ale on nikdo nepřišel, kdo by nám pomohl. Takže musíme si pomoct sami a v tomhle smyslu přeju všem, kteří se na nás dívali, hodně energie, hodně pevných nervů a hodně radosti z toho, že dělají to, co chtějí dělat. Děkuju vám moc, to nejde říct. Mějte se moc krásně a nashledanou. Díky, nashledanou.